Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska je to videjko před Vánocema. Jsem tu společně s mojí faninkou, moc ti děkuju, že jsi mě našla a hrajeme moje oblíbená písnička, doufám, že ji slyšíte a dneska chci všem popřát, aby dostali večer dárky pod stromečkem, co si přáli. A doufám, že i já dostanu starcoiny, které jsem si přála. A i lifetime. A ještě ti moc děkuju, Zoe, že jsi mě našla a hezky oslovila. Děkuji moc. A dneska je to takový video, kde vám prostě den před Vánocema, nebo jakože vyjde to ještě dneska, ale je to prostě video... Prostě jsem hrozně ráda, že už jsou Vánoce a určitě udělám sraz a ještě vám jednou, nebo hodněkrát, nebo teďkon vám chci ohromně poděkovat za neuvěřitelných 89 odběratelů. Lidi, já jsem z toho fakt šťastná, úplně, pane bože, úplně, já nechápu, jak mě 86 lidí může mít rádo. Určitě očekávejte sraz, to určitě, na to nezapomenu. A ze 100 odběratelů jsem vám slíbila, že moje mamka bude hrát sesko, takže to vám slíbím a no to už jsem vám dávno slíbila. No a v tomto videu jsem vám chtěla popřát šťastné a veselé Vánoce, šťastný nový rok a určitě na Silvestr budou magický koně Magicové, takže to taky budu natáčet. A mám 26 starcoins, no a jsem tady ze Zoe, aby jsem s tebou na zadní. Ještě ji pošlu srdíčka, ježiš. Tak. No a vlastně, jak jsem říkala, že tak v tomto videu jsem vám chtěla už, to už vám říkám skoro furt, ale prostě ať dostanete všechno, co jste si napsali Ježíškovi a jsem moc ráda, že mě podporujete a šťastné, veselé Vánoce. Tohle by bylo pro dnešní video všechno, doufám, že se vám to líbilo, že vám popřeju. A kdykoliv mě najdete na Star Stable, určitě si s váma projedu, vyfotím, co byste chtěli. A A určitě si vám si dám dva z do friendů. Mám jich málo, takže můžete plnit. Můžete si mě dávat do friendů. Mám to ještě prázdné. A tohle by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Můžete zanechat komentář. Odběr i like mě velice potěší pro mé videa a já se s váma loučím a ahoj. Doufám, že moje kamarádka taky pozdraví. Ahoj.